Ahoj malířky a malíři, vítejte u dalšího dílu Domalováno. Jdem se vrhnout na obrázky. Tenhle už určitě znáte z hotového oblakového kalendáře. Vybarvovala jsem ho vodovkama Crayola. Na pozadí jsem použila takový ty třpitivý japonský vodovky, nějaký perlescent, nevím úplně přesně, jak se jmenujou. A ty ťufinky jsou dělaný akrylem PBO. Další obrázek, tady mám muž jako klenot a vybarvovala jsem pastelkama Kohinoor Magic a úplně na nějaký ty detaily bílá gelovka Uniball. Tak, muž jako klenot, jeden vánoční a pastelky Castle Art plus gelovky, tady okno s méďou, takový ty detaily, kouličky a řetězy jsem dělala gelovkama a byly to úplně no-name gelovky a pastelky jako takový, teda Castle Art, obrázek z Nice Little Town Christmas. Podzimní obrázek jsem si vybrala v omalovánkách od Rity Berman, vzala jsem pastelky Crayola a tenhle list tady doplnila takhle své pomocí lístečkama, aby to pozadí nebylo takový prázdný. Takže Crayoly v hlavní roli a omalovánka Main Herz Spaziergang. Tak, tady jsem se vyřádila na pozadí, který se úplně krásně leskne stříbrně. Jsem si vzala akvarelovou barvičku Sonet. A obrázek jako takovej jsem vybarvovala fixama Sharpie. Tady na ty třpitivý věci, mašly, zvonečky, tam jsem použila ty třpitivé fixy od Dieka a bílou posku na sníh. Takže takhle to vypadá, ono se to celý třpití leskne. Takže Sherry Baldy a My Besties Christmas Cottage. Trochu divoce jsem si udělala tuhle úvodní stránku v Botanicum. Na pozadí jsou použitý liry Aquacolor a na obrázek jako takovej pastelky Lyra Groove Slim. Tečky jsem dělala poskou. Jinak to pozadí, abych měla ty srdíčka pravidelný, tak jsem vytáhla vánoční vykrajovátka a obkreslila jsem si vykrajovátka. Tak, ono to tady hází různý odlesky. Takže srdíčková úvodka, dráček a ptáček z Botanicum. A poslední obrázek tohoto týdne. Taky další lesk jako blesk. Úplně fenomenální vodový barvy nebo akvarelový barvy. Kolíro, celý pozadí je s nima dělaný. A média a obrázek je prostě vybarvovaný pastelkama od Karanu Luminance a pomohla jsem si ještě gelovkama. Opět unibolky, jsou tady nějaký třpitivý a bílou je to obtažený. Takže já jsem úplně unešená z toho kolíra, jaký to dělá efekt. Prostě wow. Johanna Christmas je poslední obrázek a já vám popřeju, ať se máte hezky, ať malujete a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!